Tak ještě jednou vítejte u nás na Kuponině, to je pozdrav nejenom hráčům a to obou týmu, ale samozřejmě i všem, kteří přišli sváteční víkend sem k nám na domácí zápas. Děkujeme za návštěvu, za poločase vás obdělíme kouklou, to je... Luka, Vesetka. Máme tady první branku dnešního utkání a to hned po přestávce a branku střílí. Domácím týmem přihlíží 98 diváků. No to nikomu! Ty vole, to tak si ho zpracuju! Nedá to! Jo, a je tam! Takže to nedá, ty vole! Tak ve 48. minutě rozhodčí nám trošku nastavil tady ve druhém poločase. Ve 48. minutě srovnává kapitán